vlak LE číslo 1259 dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem 18:28 bude přistaven na nástupišti číslo 1 severní část. Dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín a Košice s odjezdem 19:28 odjede od nástupiště číslo 1 B. The train LE number 1261, operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín, Air Košice. Departing at 7:28 here will depart from platform number 1E. Dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží.